Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Jak jsem u Pixar filmů slíbil, dnes se podíváme na pár těch úžasných animovaných filmů, které nejsou od Pixaru, a stejně si dáme ještě jedno pravidlo. Vynecháme Shreka, aby nebyl na více místech Shrek. Takže jdeme. Top 5 mých nejoblíbenějších 3D animovaných filmů, které nejsou od Pixaru. Páté místo. Rango. Rango byl strašně zvláštní film a když poprvé vyšel, tak jsem si říkal, že vypadá hrozně divně a že se mi nejspíš nebude líbit. Ale překvapilo mě to. Rango je chameleon, který není ani vzdáleně zvyklý na život v poušti a tak to ze začátku vypadá, že je pořádně v háji. Samozřejmě ale za pomocí různých náhod a postupné odvahy se stane hrdinou, jak už to tak v komediích bývá. Spousta vtipů byla vážně vtipná a dostalo mě to, ne že ne, a Rangova postava byla podle mého dobře vytvořená. V podstatě se jedná o chameleona, který se tváří jako hrdina před všemi ve městě a v jeho očích jako hrdina skutečně vypadá. Problém ale je, že samozřejmě většina jeho hrdinství jsou jenom lži. Westerny a jejich parodie se tak staly velkou věcí a Rango tyto klišé vzal za pačesy a spojil je do dostatečně dobrého příběhu, abych miloval každou minutu tohoto animovaného filmu. Takže pokud jste Ranga ještě neviděli, věřím tomu, že se budete dobře bavit. Je to mírně temné a budete mít pocit, že jste v pravém westernu. Čtvrté místo. Spider-Man paralelní světy. Tenhle film mě dostal. Samozřejmě jako mnoho lidí jsem již od malička byl fanoušek Spider-Mana, ale dříve jsem tolik nesledoval všechny ty alternativní reality, kde Spider-Man je úplně jiný. Ať už je Spider-Manem roky, nebo teprve začíná, nebo je Spider-prase. Další, kterého musím zmínit, je Spider-Man Noir, který si podle mého zasloužil větší prostor v tomto filmu, ale to už je jen osobní preference. Samozřejmě hlavní je Miles a jeho začátky se superschopnostmi. To, jak se učí používat dar a prokletí, kterému bylo dáno. Velmi zvláštní pak byla i animace s různými framerate, což pomáhá i celkově komiksovému pocitu celého snímku. Tohle byl automaticky jeden z mých nejen nejoblíbenějších animovaných filmů, ale i jeden z mých nejoblíbenějších Spider-Man filmů. Každý moment prostě vypadal skvěle a některé scény, kdybyste je prostě jenom stopli a dali do rámečku, bych si vystavil na zdi. Prostě perfektní film, který dokázal dobře najít tu rovnováhu mezi humorem, akcí a emocemi. Třetí místo, číslo 9. Číslo 9 je mírně děsivý film, který nebyl očividně moc pro děti, ale zároveň byl pro děti. Když jsem ho viděl jako malý, popravdě jsem se dost bál. Dnes už nejsou temné animáky vyloženi nic nového, ale tenkrát to bylo dost zvláštní vidět animovaný film, který se snažil vás v každém momentě nějak trochu znepokojit. Stejně tak nesmíme zapomenout, že celý tento film byl plný smrti a děsivých monster a máte tak plnohodnotný horor pro mladší populaci. Hlavní postavou je Devítka, malá panenka, která přežívá s ostatními panenkami v postapokalyptickém světě, kdy lidé jsou již dávno mrtví. Stroje převzaly nadvládu a všichni lidé jsou pryč. A tak byl nakonec do těchto panenek vdechnout život. Devítka má ze začátku jednoduchý úkol, avšak věci postupně začnou být podivně složité a více mystické. Dozvíme se tak, co se vlastně stalo a jak tyto panenky vlastně vznikly a proč jsou na tomto světě. Rozhodně se nedá říct, že by se jednalo o úplně nejlepší animovaný film na světě a takhle vysoko je díky mé lásce k temným animákům a i nostalgické hodnotě, kterou pro mě má. Ale pokud jste číslo 9 nikdy neviděli, zkuste to. Je šance, že se vám zalíbí, stejně jako mě. Druhé místo. Mrtvá nevěsta Tima Burtona a ukradené Vánoce Tima Burtona. Na druhé místo jsem jednoduše musel dát dva filmy, protože si jsou jistým způsobem velmi podobné. Samozřejmě, jelikož to jsou dva filmy, které jsou spojené s Timem Burtonem a protože se jedná o filmy, které i tak trochu vypadají jistým způsobem podobně. Takže první je Mrtvá nevěsta Tima Burtona, která vypadá prostě nádherně. Viktor je naše hlavní postava, na kterou čeká svatba, do které se úplně nehrne. Viktor se díky menšímu nedorozumění dostane do země mrtvých, kde na něj čeká druhá svatba, do které se úplně nehrne a začne to být tak trochu podivné. Je to samozřejmě velmi temná, ale i krásná animace a nejedná se o žádný horor. Popravdě je to nádherný film plný úžasné hudby a nádherných vizuálů a občas i velmi romantických momentů. Úžasný je také kontrast mezi světem mrtvých a živých, jelikož je to trochu naopak, než bychom normálně čekali. Zatímco svět živých je prázdný a potemnělý, plný šedomodrých odstínů, svět mrtvých je plný barev a veselé hudby. Je to trochu zvláštní a věřím, že se budete bavit.
Druhý film jsou Ukradené Vánoce Tima Burtona a tohle je prostě úžasný film, který můžete sledovat jak na Vánoce, tak na Halloween. Hned za začátku mě tento film skutečně zaujal. Animace a temný pocit celého okolí plus hudba, která se vám zaryje do uší a budete si ji pamatovat už navždy. A tento krásný pocit nepolevuje ani v dalších momentech snímku. V hlavní roli se nám představí kostlivec Jack, který je milován všemi ve městě. Avšak postupně jej začne nudit nekonečná rutina, děsu a bolesti. To všechno se ale změní, když Jack objeví dveře do jiných měst, spojených s jinými svátky, jako jsou například Vánoce. Jack se dostane do vánočního města a všechno se mu zalíbí. Všechno je tak neznámé a jiné a tak chce přinést Vánoce i domů, což také udělá. Každá píseň a každý moment se zdají být perfektně zpracovány. Takže znovu, dejte tomu šanci, pokud jste to ještě neviděli. První místo – Coralina. Coralina je nejen jeden z nejlepších animovaných filmů vůbec, ale i jeden z mých celkově nejoblíbenějších filmů vůbec. Coralina je horor pro děti a občas je temnější, než byste možná čekali. Malá Coralina není ve svém normálním životě tak moc spokojená jako dříve. Potom, co se s rodinou přestěhovala, se její život začal zdát nudným, nudnějším než kdy předtím. Postupně ale najde malá dvířka, která podivným portálem vedou do jiného světa. Velmi podobného, jako je ten druhý, avšak něco je na něm jinak. Tam objeví její druhou mámu, která ji přivítá s velkým úsměvem a knoflíky místo očí. Její noví rodiče jsou lepší než ti normální. Mají na ní mnohem víc času, dovolí jí dělat věci, které normálně nemůže a všechno se zdá lepší. Coralina tak každou noc cestuje do tohoto podivného světa, kde se má lépe a věří, že by možná bylo i dobré v něm nakonec zůstat, což jak se ukáže, je možnost. Pokud by totiž skutečně chtěla v tomto světě zůstat, stačí udělat jednu malou věc. Nechat si našít knoflíky místo očí. V tu chvíli se všechno drasticky změní a celý snímek získá mnohem temnější atmosféru, než jsme si dokázali původně představit. Bez otázky byste se měli na tento film podívat, pokud se vám líbí stop motion animace a především, pokud máte rádi temnější surrealistické filmy. Tohle se vám bude líbit. Já doufám, že vám toto top 5 přišlo zajímavé. Pokud ano, budu strašně rád, když dáte like, zmáčknete zvoneček, aby vám neunikla další videa, budete sdílet a odebírat pro další top 5.